takový příběh a říká, on to bral, jak krásně odrbal mamku. On to tak nazval. Jeho maminka, on tam bydleli na těch kopanicích někde, a jeho maminka byla hodně nějak nemocná, žaludeční vředy a žaludek. No a říkalo se v té osadě, že na Turzovce je vlastně studánka, kdo znáte Turzovku, že je tam studánka, tam se zjevila údajně panenka Marie a na tom místě je prostě udělaný nějaký altánek, nějaké posvátné místo, tam se lidé chodí tak, jak ty říkáš, modlit. A je tam studánka, která je posvěcená a opravdu léčí, je léčivá. No, tak se o to tam stále tradovalo, ale tak oni měli plno práce na roli a měli velký statek, hodně dobytka, tak Turzovka pro ně byla příliš vzdálená, ale někdo se rozhodl, že tam na koni zajede. A všem řekl, že kdo chce, tak ať dají vlastně skleněné flašky, že jim tu vodu donese. Tak dala vlastně i ta maminka nějakou sklenici. Oni teda, někdo teda odjel na voze do té Turzovky a když se vrátili, tak ten kluk, ten bačák, byl malý kluk a on byl teda fakt čisto, co vyprávil, co všechno dělal v dětství, tak on rychle běžel naproti a říká, že to mamince donese. No tak buď opatrný, a to nerozbiješ, mamince se uleví, maminka bude vyléčená. No a tak on teda vzal, vylil to a nalil vodu ze studánky. Tam klasicky, kde bydlali. No a donesl to mamince, že to je ta voda, jako ta léčivá, a pozoroval maminku. A maminka vlastně pár loků a jenom slyší z toho pokoje, jak říká, o, jak je mi dobré, po tolika letech už mě žaludek nebolí. Ako se mi ulevilo. A tak to vlastně popíjela a byla to voda ze studánky. Mm-hmm.